Ten projekt, který se odehrává tady v Karlíně, se jmenuje, počkej, jak se to vlastně jmenuje? Euroradio. Počkej, musíš se dát vždycky k sobě, aby to bylo slyšet, víš? Řekni, jak se to jmenuje? Myslím, že se to jmenuje Euroradio Jazz Orchestra, EJO. EJO, tak tohleto EJO se tady teď odehrává v Karlíně a je to vlastně jazzový orchestr, big band, sestavený z talentovaných muzikantů do 30 let, které vybírá vždycky zástupce toho rozhlasu třeba. Německého rozhlasu, nebo rakouského, švédského, prostě všech těch rozhlasů, které jsou v té Evropské vysílací unii. A každý z těch producentů těch jednotlivých rozhlasů nebo rádií vybere a nominuje jednoho hráče, nebo dva, pro to, jak je potřeba. A ty potom jedou hrát tenhle ten projekt. Moje skladby a Štěpánčiny. A Štěpánka má přednost, takže představí svoji skladbu. Ta skladba se jmenuje Jan Zrzavý, byla inspirována mým oblíbeným malířem a nechala jsem se jeho dílem inspirovat k napsání 4 skladeb. Vlastně tak, jak ty jeho kresby a malby vnímám, tak jsem je rozdělila do takových 4 částí. A jedna se jmenuje Seaside, to jsou obrazy, které maloval, když byl ve Francii. A druhá se jmenuje Dream, to jsou ty takové snové obrazy. Třetí je Homeland, to jsou obrazy z českých výsek a městeček. A čtvrtá je Unreality, to jsou takové ty imaginární a vesmírné různé krajiny. Skladeb. Jedna se jmenuje František Vláčil, ta je věnovaná Františkovi Vláčilovi. Druhá se jmenuje Exploited, v tom bych se radši nevyjadřoval, čemu to je věnovaný. A ta poslední, to je Svita, ta má taky 4 části, se jmenuje Charles Mingus a je věnovaná komu jinému než Charles Mingusovi.